už tu založil Luboš Fraj, Luboš Fraj. My jsme chodili hrát na parkáč a pak tam vždycky přišli hasiči, ale nám rozmrdali ty brány, tak jsme museli postavit znovu. Když jsme tam přišli podruhý, ty brány byly zase rozmrdali, když jsme postavili znovu. Takže když došli cihly, tak jsme si sloukli dřevěný branky. Takže počítá vznikla tím, že jste postavili branky, jo? Life moving real slow, you know how things go. His friends knew him by the name of Bingo.